Šumaj, tady John Gord a vítám vás u dalšího teoretického videa. Dneska se společně podíváme na Crux Sancta Pater Benedictum, nebo Pater Benedictus, neboli také kříž svatého otce Benedikta. Já vám za chvilku ukážu malůvku ve své knize stínů a popíšu vám, kde co je a proč to tak je uspořádané. Každopádně už teď vás odkazuji na Google obrázky, zadejte si kříž svatého otce Benedikta nebo kříž svatého Benedikta a tam si najdete větší, lepší a hezčí obrázky. Jinak na úvod kříž svatého otce Benedikta je tedy symbol kříže v kruhu s literami, které vám vysvětlím za chvilku, a používá se jakožto ochranný amulet nebo ochranné zaříkání, ochranný symbol, který se buď to vpisoval do knih, popřípadě se nosil na předmětech jakožto ochrana proti všemu zlému, a nebo se celá ta modlitba v latině se zpívá klasickým benediktínským chorálem, a nebo se vlastně odříkává během exorcismu. Obecně tahle ta modlitba, když ji potom slyšíte v češtině nebo ve volném českém překladu z latiny, tak je velice jednoduchá. Zahání satana a odmítá přijmout satana jakožto pána. Vlastně vyhání ho, však uvidíte. Každopádně slouží buď to k posílení vůle a odolnosti vůči satanovi, anebo právě k vymítání satana. Takže, jo, svatý otec Benedikt. Nepodařilo se mi zjistit, jestli je to, podle mě to tedy byl papež, nevím kolikátý Benedikt, každopádně jdem se na to podívat. Nevím, do jaké míry to vidíte. Každopádně jedná se tedy o symbol kříže v kruhu. A vlastně ten kříž, ty čtyři nebo ty dvě ramena kříže rozdělují ten vnitřní kruh, tu vnitřní kružnici na čtyři části, ve kterých jsou vepsány litery C, S, P a B, Crux Sancta Pater Benedictum, nebo Benedictus, kříž svatého otce Benedikta. Poté nahoře je slovo Pax, což v překladu znamená pokoj v Bohu, a obecně to značí to, že tenhle ten kříž ti přináší pokoj a mír Boha, nebo Bůh tě jde vysvobodit ze spáru ďábla. Poté tedy máme ty dvě ramena kříže od zhora dolů, prostě rameno, vertikální, tak vlastně na něm jsou litery C, S, S, M, L, které vlastně odpovídají verši Crux Sancta, Sit Mihi Lux, jinými slovy, svatý kříž nech těmi světlem. Poté na tom příčném rameni zleva doprava nebo zprava doleva, jsou potom litery N, D, S, M, D. Non draco sit mihi dux. Jo, dux. Non draco sit mihi dux. Ať drak není mým vůdcem, nebo ďábel není mým vůdcem. A poté po obvodu, vlastně po tom kruhu, máme další čtyři verše, které vlastně v latině zní Vade retro satana, nikvam suade mihi vana. Sunt mala qual libos, ipse venema bibos. Venena, bibos. V překladu odstup satana, nepokoušení mé marnivosti, co nabízíš je zlé, sám vypij svého jedu. Takže to by bylo k obrázku jako takovému, a jak říkám, používá se i doteď k ochraně a před satanem, popřípadě k vyhánění satana či jiných těchto zlých entit. Takže to by bylo ke kříži svatého Benedikta, který můžete zařadit i vy do své praxe, a u dalšího videa zase ahoj.